Ahojte lidičky, zdravím vás, Jiníček, dneska jsem sám, vyrazil jsem do lesa, podívám se na houbičky, sám bez Agy, bez Barka, chtěl jsem, aby si Aga odpočinula, tak jsem se přijel jenom já podívat a zrelaxovat, uvidíme. Co tady najdeme, je neděle, já nerad jezdím v neděli, no ale bohužel nedá se nic dělat. Doufám, že budu mít štěstí a že najdu aspoň tolik to, co jsme našli minule, aby bylo na zubku i na jaječínco s hřibami. Tak se necháme překvapit. Slyšíte to, co já? Je hodně brzo ráno. Přestal jsem si. Ty a tomu neuvěříte. Myslel jsem, že jsem jenom takový blázen já, že tak brzo bude v lese. A ouhle, ukázalo se, že lidi už tady jsou. Už jsem viděl tři rodinky, jak šli s košíkama. Takže nejenom já, ale víc z nás je takových. Počasí nám přeje, není horko, no je brzo ráno. Důležitý je, aby nám dneska nepadalo. Abych se vrátil k neděli, proč nechodím rád na houby v neděli? No to je jednoduchý. V neděli mají lidi odpočívat. A nevím, koukat na televizi, na zahránce něco. No ale v sobotu chodí hodně lidí na houbičky. No a potom v neděli už je to takový trošku něco jiného. No. Ale jak bylo naposledy napadano, namoknuto, tak se musím přiznat, že je velká suša. Nevím, kde se ta voda poděla. To opravdu nevím, ale zdá se mi, že je sucho. No. No, uvidíme, taková pěkná procházka. No, to je relax. Je. To se mi líbí. To se mi takhle líbí. No a podívejte se na ty krásné vřesy, začínají kvést. Podíváme, možná, že tady něco bude. Takový pěkný vřísky, tady by mohly být křemenáče, kozáky. No aspoň na zubku, aby bylo.
Ještě nemám na zubku. No, bída, bída, bída. A něco tady vidíme. Ten se na to podíváme. Ojojoj, něco tady je. Ale co to bude? Tak co to tady máme? Prosím. No, tak to je super. To už mám. Nemůžu. Tak, do polívky by bylo. Tak ještě na omáčku, na jajčincu i budu hodně spokojený. Jenom jestli to bude dobrý, jestli bude zdravý. No, jestli ty byl tak zežraný, zostavilem ho, bo to může tak na bělko, hrobáčky. Lidičky, baterie mám nabitý na příští týden, krásná procházka, hříbku nemá až tolik, ale na polívku i na jajčincu bude. A tak uvidíme, možná ještě po cestě ještě něco možná najdeme. Tak už se vracím do auta. A představte si, že začalo tak láč. No, může utěkat. S pravzalem pogode. I nemělo padat, no, očeviště se pokázalo, že pogoda se jakož neudála. A choťaž. Už kavalek mám. Nejsem z cukru. Nerozpustím se. No. Já se omlouvám za kvalitu toho videa, nejsem takový profejk jako moje milovaná Aga. Ale doufám, že tady to krátký videjko, že se vám to líbilo. hodně lidí se ukázalo. Víte, kdyby aspoň chodili, já nevím, prostě sbírali hřiby, jahody, borůvky, já nevím. Ale oni tak lidi hlasujou, že to už potom s relaxem nemá nic společného. No, tak to vidíte, prosím. Rovňušenko padá. Dobře, já se s váma požehnám. Jsem zrelaxovaný na max. No a doufám, že příště už zase s Agou. No, že už bude zase víc hříbku. Uvidíme. Dneska nám to vystačí, já jsem spokojený. No. Dobrý, tak jo, mějte se hezky.
užívejte si krásného léta. No, relaxujte taky. Mějte se hezky, papa. Pa. Začalo tak krásně lejt, pršet, padat. Je, ale opravdu jsem šťastný, že se to všechno povedlo. Ještě mi zůstala i kávička, možná kávičku vypít. No a hurá domů. Za Agulinkou, za Barkem, za zvířatama. Nakrájím houbičky a doufám, že mi Aga udělá hřibovou polivku, zupu. Ona ji umí úplně, to je prostě něco nádherného. To je labůžo, čuťu, ňuňu. Dobrá. Takže, milí Vilzovia, děkuju vám všem.